táhli alkohol všechem. Tak jestli vám o tom tvrdím, tak samozřejmě, že bych byl pravidelný konzument, ale samozřejmě hlavě, kdybych řekl, že ho nepiju. No, co si o tom myslím? No, myslím se krát o tom toho, že to akorát sníží drby těm jednotlivým prodejcům a že to, co se teďka děje, tak tomu se pomůže. Maximálně se tady jdeme, řekne se tady pár těch lidí, kteří o tom, nebo co obchodují, ale myslím si, že to bude špatně. Vy si myslíte, že je nepochytaj? Já si myslím, že asi. Možná teď nějakou větev, ale za pár měsíců, za rok, za dva, ta větev se odebí znovu a pojede se. Kdybych se vás zeptala, určitě si o tom povídáte večer nebo s kamarádama, kdybych se vás zeptala, odkud si myslíte, že to je, nebo jak je možný, že je toho tolik, že to teda není jenom nějaký děda někde ve sklepě, který prodá pár flašek, ale že s tím zásobovali celou republiku a ještě část jiných. Tak ono samozřejmě asi je známo asi to, že asi se tady v ozorkách ne na černo, ale prodávají český pálenky podobně, určitě na nějaký určitý úrovni. No a teď to prostě vlítlo, no tak já nevím, myslím si, je Polsko, Rusko, Ukrajina, Polska, tak takovýhleho, jo, nebo možná, že to dělají u nás, vyrábí u nás, jo, ale jsou to prostě lidi, kteří prostě jdou po biznesu, no, je to jenom o penězích, nejčím jim to není. Dokážete si představit, že by to někdo udělal schválně? No, takhle, schválně asi, myslím si, že cílený to asi nebylo, ale asi ta výroba asi neprobíhala, jak by měla prostě, no. Jo, takže si myslím, že buď se to dělalo velmi narychlo, aby ta daná pálenka nebyla zjištěná, kde se pálí, tak to bylo rychle udělané. Ale jako, že by to bylo schválně, nebo prostě asi nemyslím. Já se ptám v souvislosti s tím, že vlastně podle vyjádření těch chemických laboratoří tak říkali, že vlastně není možný, aby takovýhle množství toho metylalkoholu vzniklo chybným pálením. Čili, že ten, kdo to vlastně pustil, tak musel vědět, že je to Eduard. Takhle, věřím tomu, ten, kdo to nakupoval a plánoval to dál prodávat, tak to možná ten tušil, ale ty lidi se to dělávají dohromady, anebo to nějakým způsobem pálili. Takže si myslím, že nechci to nějak pochybnit, ale vzali nějaký lidi z ulice, a kterým to prostě připravili a oni na základě to prodali. Že? Je to nejlevnější sůl, která potom ví v uvozovkách nic a nějakým způsobem to prostě udělali. Hele, teď jsou teda plný sklady odveženého alkoholu, všichni to teda stáhli, všichni se zachovali správně, stáhli to. A teďka já se vás ptám, co si myslíte o tom, když teda oni řeknou, že už je teda všechno v pohodě, zruší se prohibice a oni ten alkohol teda vrátí zpátky na ty regály, přičemž v tuhle chvíli je stáhli, protože nevědí, jestli se tam ty láhve jakoby nevyskytujou. A jak si myslíte, že budou řešit potom to, že tu kontrolu nad tím, jestli tam teda skutečně jsou, nebo ne, toto všechno zlikvidujou, nebo co si myslíte? Mám představu, já si myslím, že to kontrolovat asi nikdo nebude. Pokud tak, to budou vyslovit jenom nějaký náhodný věci a od jednoho výrobce udělá jednu, dva kusy lahví, ale myslím si, že teďka v současné chvíli se to zkontrolovat nedá a myslím si, že v těch marketech, supermarketech, pochybuji, že by se tam něco taky objevilo. No tam to právě ten pán s těch příbrami koupil. Jako no, zalepený, zakolkovaný, zalitou láhev. Jo, tak proto jako... Proto to stáhli z těch okolí. Asi... Jo, dobře, je to možná jeden případ, ale... já si myslím jednu věc a to je to, že... Samozřejmě každý supermarket, i když je to pod jednou značkou, tak je to vlastně stát o státě, že jo, co si budeme povídat. Je to subjekt samozřejmě výdělečný, takže... Jo, já jako to se nemůžu dát dobrovolně v tom, že ty supermarkety všechny se chovají tak, by se měly. To znamená, ale... že určitý riziko teda, že až to tam zase navozejí zpátky, že se tam objeví. Jo, tak asi nějaký procento toho rizika bude, ale každopádně zase určitě menší, než když to bude vtokovat někde u stánku. Tak to 100%. No, jo, jasně. A to riziko bude vždycky, no. Jako to asi podle mě nikdo nemůže nějakým způsobem odbourat úplně. Poslední otázka. Vy osobně máte doma nějaký tvrdý alkohol, který už máte třeba dřív zakoupaný? Mám. Nebojíte se ho odem? Mám těch bočky na mě. Takhle, přiznám se, že třeba rád napiju se vodky, ale kupuju značku. Jo, a nejenom to, že bych chtěl, nebo bál se tohohle, ale
Ale zase ta značka, kterou člověk si oblíbí a zvykne, tak, tak je to taky známka kvality. Takže tam už zase jako nepředpokládám, že by zrovna... Takže vy máte 100% jistotu, že to, co máte tohle, doma, že potom nebudete slepej. Ne, ani jsem to neplánoval kontrolovat, to se přiznám, že ne. Já vám strašně moc děkuji, jste hrozně hodnej, ochotnej. Dobře, tak jo. Pro Popelky, Míša a Iveta.